Ahoj všichni, zdravím vás. Vítám vás na svém kanále, kde nalezete hlavně nějaké edukativní hry, aplikace a nebo něco takového v tomto kruhu. Z začátku bych vám chtěl vysvětlit, k čemu je tohleto vlastně dobrý. Většina rodičů si totiž myslí, že děti na počítači se mohou dívat pouze na videa na YouTube nebo hrát různé hry, ale není to jenom tak. Na počítač se dají totiž nainstalovat různé hry, nebo aplikace, anebo si na internetu můžou vyhledat zajímavé weby, kde mohou si počítat a dělat právě to, co ve své třídě potřebují. A ukážeme si první takovou nainstalovanou věc tady v počítači. To věcí bude tady matematika zajímavě, což jsou vlastně zlomky. Já jsem teďka v 7. třídě a poněvadž mě nebaví se stále učit jenom z učebnice a taky hodně chodím na počítač a dívám se na YouTube a takhle, tak aby si většina lidí si asi říká, že určitě na tom počítači vlastně skoro nic dělat nejde. No, ale jde to i zkombinovat tak, že na počítači si můžete dělat něco zajímavého a já vám ukážu dneska takovou jednu lekci z toho. Tak jo, takže já už jsem tady a jak můžete vidět, tak jsme tady právě v tomhletom. Tato nainstalovaní, já to vlastně už mám nainstalovaný v počítači, ale nejdřív jsem si to dal jako CDčko. Stojí to pár stovek, takže to není zase až tak moc drahý. No a tady máte nějaký ukázky z toho, co se tady dá dělat. The legend of the phoenix all ends with big. Tak, a když se dostanete k tomuto bodu, že to uděláte, tak si můžete zahrát, nejdřív vás to ohodnotí a pak si můžete zahrát pucle. Jestli nechcete, tak dáte tam samozřejmě ne a jestli ano, tak ano. Pak tam máte ještě na výběr lehkou a těžkou variantu a pak je to už na vás, jak to uděláte. A to je asi tak všechno z tohoto. Samozřejmě pak si tady můžete dělat i další věci, ale to už si asi uděláte sami. Takže to by bylo pro tohleto video všechno, já doufám, že se vám to líbilo a tady máte ukázku, co bude příště.